Máte rádi buchty nejrůznějších podob a chutí, a to včetně slaných? Pokud ano, tak neváhejte a navštivte někdy staroměstské buchtobraní. Letos se konal už čtvrtý ročník této nevšední soutěže. Hospodníky mají už čtvrtý rok šanci pochlubit se svými výtvory. Mohou své kuchařské umění ukázat všem svým přátelům, známým a sousedům. Těmito výtvory chtějí ukázat, co umí, a aby se naučili ty výtvory ostatní. Samozřejmě k tomu všemu musí být teda nějaká pořádná hudba, která při tom ochutnávce zlepší náladu, a těm, kteří nejsou závislí jenom na buchtách, samozřejmě ještě je místní firma, která nabízí teplé maso a klobásy. Dnešní velká akce, nefalšovaná lidová vesnická veselice, vznikla vlastně náhodou. Několik kamarádek se před časem domluvilo, že se sejdou a přinesou něco na ochutnání. My se původně chtěli udělat jako piknik velký a vzniklo z toho buchtobraní. Jakože se všichni sedneme si na deky, budeme jako společně jako jíst, hodovat, bavit se, a vzniklo z toho to buchtobraní. Buchtobraní je vlastně soutěž a má svá pevná pravidla. Všichni přítomní volí podle vzhledu buchtu sympatie a odborná porota pak po ochutnání určí nejlepší buchtu. Já mám slaný nivový koláč s uzeninou, pikantní, takový nějaký. Z listového těsta. Tady byly i slané štrudle loni se špenátem, se zelím, takže já jsem říkala, vždycky je to o sladkým, tak ať je něco k pivečku. To je borůvkový koláč s posýpkou, bednářová. Rybíz je vlastní, je tam trošku rybízu. To je ona nejkrásnější buchta číslo 16. Určíte první místo, přátelé, to musí být Huko. Tak. Výborně, Maruško, prostě. Co ty? Výborné. A chtěla bych moc poděkovat mé rodině, manželovi a dceři, kteří mi s tím pomáhali. A babičkám. Buchtobraní pořádá sdružení Korálky. To organizuje každoročně mnoho dalších akcí pro děti i pro dospělé a je tak vlastně jakýmsi tahounem společenského dění na vesnici. Ladislav Olejníček, televize Polar, Staré Město.